Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 7, 53, 21, 61, 65, 48, 13, 50, 9, 79, 30, 10, 69, 37, 80, 1, 38, 35, 14 a číslo 64. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 9, 3, 6, 5 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.